Barine. Barine, ty hajzle. Teď se schladí. Tak, plave. A to je špína. Pojď sem, Barine. Ale ona uplave. To je hrozná špína. Pojď sem. Barine, pojď sem. Ježišmarja, ho musím... Ta koupačka. Fuj. Barine. Fuj, ty jsi ošklivej. Ty jsi ošklivej. Špinavče. Špinavá jedna. Podívej. To je fakt bláťák. Já mám, podívej se. Mám našíjaný nohy. To ani vidět. Chci si dobovat. Tak. Takhle se chladí barin.